Show me what you got. Ok lidi, dneska si dáme solíčko další, protože já už jsem nějaký úplně neskutečně natrigovaný z těch squadů, protože to vždycky posírám s tím, že počítám, že nejsem sám, a když se to posere, tak jsem prostě triglej, že mi někdo nepomohl. Takže teď sám za sebe a jedem na to. Nebo jsem kokot prostě. Padlo mi sem dost zmrdu. Tak uvidíme, co s tím uděláme. Celá dobrý house jsem si vybral. Jestli to někoho vyčekám. Že konce někdo přijde. A no, tak dělejte, ale... Dobrý, tam už nikdo nepůjde, 34 najde se. Kurva, taková ztráta času. Se střítají přes kopec, ty vole. Abych možná mohl stihnout něco ujebat tu. Let's hope for some kills, ok? It's not a good win without many kills. Koko, tady nic není. Už tady něco bylo, jak je to tu vybraný. Hello. Hello, man. Oh. Něco vyplatilo. No, Broxu si nechám, když funguje. Takhle hezky až. First blood ten, ok. Se tak hezky svalo, že mi to udělalo hezky na srdíčku. Úplně jsem zahřálo srdce a penis trošku postal. Tamhle se krpil někde na hře, mi přišlo. No jako tady budou zmrdi dobíhat taky určitě ještě. Určitě nebudu sám, kdo tu běží. A dveře jsou tam otevřeny. Jo, ale tamhle bareček běží do píče. Kam nám běžíš? Wohu! Ok, that was good. Do píče. Tak teď budu mít novej longest kill asi. Ještě přes stromy, ty vole. Lehni ty svině. To je ten druhý typ, ale. Ten by mě zajímalo spíš kam zaběh. Ten se tam někde léčí určitě, koko, tamhle. Vidím ho, za tím plotem je, že jo. Nebo ne. Já jsem ho nevěděl vybíhat. Prosím, vylez mi odtamtuť. Jo. Mi zdrhnul do píči. Nejsem zas tak o dobrý střelec. Hovno. Co tady přejdu kousek a jsem v pohodě, no. Ale kouknu se, jestli tu nemám nějakou svině v rohu.
Protože tady nade mnou se krpili ještě. A furt nám batoh, ty vole. Ježíš, kam až to spadlo? Až do píči někde vzadu. A tak tam nevidím. Sniper Brunner. Tohle je týpek, ty vole. To má auto. Aha. Cool, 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 cool. Ještě mít Flash Hydra, nestěžu si. Ježišmarja. Já doufám, že si půjde pro tu káru ten píčus pak. Pokud tam krpí, ty vole. Tamhle. To rozjebal z těch oken. Ale já si tě rozjebu, až půjdeš do auta. Teda pokud to zvládnem, že? Ty mrtvolky je vždycky líto, když je vidím tam ležet. Jenže tady je furt safe, to je ten problém. Oh, co jde lutit, jo, děláš si prdel. To je dobře, to je dobře. To je super, to je moc dobře. Běž, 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 kámo, běž. Teď se zastav. Já na něj nevidím, do píče. Fuck you, bitch! Jsem tě slyšel, ty svině, vole. I'm not fucking deaf, mate. Akorát tam toho jsem ztratil kvůli němu. Jak jsi pro mě přišel prostě? Neměl tak dlouho čekat, ale... Kdo jezdí do píči? Get out. Fuck off, mate. Kolik lidí sem ještě přijde do píči? Tak safe to tady není. Už to začíná mít trošku nervy, jak by se nabíhají. Kde je ten zmrt, co to tady parknul, ty vole? To se mi právě vůbec nelíbí. Je. Stuj, dobrý. Tomu, tam tuď snad nikdo nepřijde, tam se nezabil všechny. Když tady ještě drop ke všemu, ty vole. Takže někdo si vzal snipu tady. Super.
Ne, seru ti na AVM-ko, vole, mám broku. That's better. Nech ti nejebe, bráško. Broxna is better right now. Dobré. Vypadá to čistě. Super. This shotgun is very powerful. Ah, tamhle máme kamaráda. Fuck you, one man army do píči. Musí jít sem na roh, super. Dva zmrdi ještě žiju. Hello, man. Teď už prosím, ty vole, ať to neposeru. Teď to bude o hubu do píče. Aha, tamhle týpek, vidím ho. Super. Ne, není to super, je to u něj, ty vole. Wow, chicken dinner, my friends. Teď jsem dohrál squad, nasranej, že mi to nešlo, tak jsem si dám si solíčko. Easy peasy, lemon squeezy. Takhle se to hraje, je to jednoduchý. A uvidíme se u dalšího videa. Mějte se krásně. I like what you got. Good job.